Dobrý den vážení diváci a posluchači, vítáme vás opět u dalšího dílu Dva ve zdraví a jako již tradičně tady můj kolega a kamarád Honza Zahálka. Zdravím všechny. A dneska tady máme skvělého hosta a to je Štěpánka Kovaříková, předsedkyně pacientské organizace ILKO. Řekl jsem to správně? A téměř. Téměř. A českého ILKO. Zdravím posluchače a diváky, dobrý den. Dobrý den, jsme rádi, že jste přijala naše pozvání a dneska se budeme bavit o vás a o stomy. A myslím si, že na začátek, protože věřím, že spousta posluchačů, co nás poslouchá, neví nebo má možná nějaké jenom zevrubné informace o vůbec stomy, co to je, tak možná, že bychom si na začátek mohli udělat nějakou jakou stručnou definici, co to vůbec je, když se řekne stomie, co to je. A, takže obecně je v tom je vyústěnění jakéhokoliv dutého orgánu na povrch těla. Uh, může být třeba i tracheo, z je třeba uh -huh. pro lidi, kteří mají nějaký problém uh, v přidýchání. Ale uh, my třeba jako Ilko, uh -huh. a je to z toho důvodu, protože to bývá nejčastěji. Uh, je stomie je vlastně vyústění <coughs> buď tenkého nebo tlustého střeva, anebo močových cest. To je takové úplně jako nejčastější. Uh, je asi podstatné říct, že z je není nemoc, uh -huh. ale z je vlastně důsledek uh -huh. léčby nějaké nemoci obvykle poměrně závažné, někdy i z život ohrožující. Tím nejčastějšími důvody bývají onkologická onemocnění a pak to mohou být hodně zánětlivá onemocnění, jako je třeba u ucerozní kolitída. Ale to nejsou jediné důvody, těch důvodů může být víc, sice jsou v minoritě, ale může to být třeba endometrioza u žen, mohou to být různé uh, komplikace při operacích nebo různé vývojové vady třeba u dětí. Uh -huh. A když se zeptám ohledně toho, kolik v České republice je stomiků, jaký je, jak je vůbec ten počet těch lidí, kteří uh, Mají tady toto, jestli to řeknu správně, řešení? Nebo optají, je to svým způsobem. způsobem řešení. Uh, jste si vybral záludnou otázku. <laughs> Ze začátku. Uh, uh, ona neexistuje přesná statistika. Mm -hmm. Jsou to nějaké, řekněme, odhady, něco dopočítaného z dat, která máme třeba od pojišťoven a mm -hmm. podobně. Ale řekněme, že v České republice je někde okolo plus minus 14 tisíc tomiků. Mm -hmm. S tím, že přibližně třetina až polovina jsou trvalí. Mm -hmm. stomici, to znamená, že mají stomie na pořád. Mm -hmm. A proto je to i tak nepřesné číslo, protože stomie nemusí být jenom natrvalo, může jo. být v podstatě i dočasná. Mm -hmm. To znamená, že je tam třeba nějaký problém přišel mm -hmm. i třeba u těch onkologických onemocnění se to děje, mm -hmm. že vlastně se vyvede to střevo na povrch, počká se nějakou dobu, než se to v tom břiše zahojí a pak se to vlastně napojí zpátky a obnoví se vlastně přirozené vyprazňování. Mm -hmm. Ale takže tak někde se takhle jako pohybujeme a řekněme, že dejme tomu. 40% těch pacientů jsou onkologičtí pacienti, mm -hmm. nějakých možná 40% budou vlastně ti mladší, dneska se zánětlivými onemocněními. Mm -hmm. A ten zbytek potom zbývá na ty ostatní důvody. Mm -hmm. Rozumím. Ještě u toho to mě napadlo teda tak, jak vy jste tady říkala, nebo co jsem si zjišťoval, tak je nějaká ta větší část těch lidí, kteří jsou třeba staršího věku, mm -hmm. pak jsou ti mladí lidé, jaký je rozdíl třeba v tom přístupu těch lidí k tomu řešení té stomie, nebo když se dostanou do nějaké situace, kdy už musí zvažovat, že budou mít třeba stomickou pomůcku, jak to asi tam bude rozdíl v tom vnímání toho. Myslím si, že určitě. Důležité je to, co třeba k tomu se časem dostaneme, je nějakým způsobem osvěta, protože mm. u mě třeba tohle hrálo velkou roli, protože mě bylo v době, když mi vytvořili s tomi 38 let, mm -hmm. takže jsem se považovala ještě za docela mladou. Mm -hmm. Ale měla jsem zkušenost z rodiny. Moje babička měla stomy v 78 roce a jednak informace téměř nebyly. Nebyly pomůcky a moje babička strávila dva roky v posteli v podstatě umírala. Hmm. E, za docela jako řekněme, nel, ne nelidských, ale jako ne úplně humánních podmínek, kdy prostě ty pomůcky opravdu nefungovaly, takže byla obklopená bohužel zápachem, e, e, docházelo k poškozování kůže v okolí stomie. fakt to nebylo hezký. A byť jsem byla malé dítě, osmileté, které to až úplně jako nevnímalo, ale věděla jsem, tak prostě v té hlavě vám to zůstane. Takže v okamžiku, kdy mi pan doktor řekl, že jako stom je, tak se mi to jako vůbec nelíbilo. Mm -hmm. A celý problém, aspoň u mě byl, že vůbec mě nenapadlo odevřít si internet, dát si třeba vývod nebo stomie, mm -hmm. protože mě chyběly informace. Mm -hmm. Takže si myslím, že ten problém je v tom, že u těch, i když dneska už taky starší lidi chodějí, ale přece jenom chodí méně než ty mladší na sociální sítě, vůbec na internet, tak může to být jakoby jednak stigma z minula, protože mají někde s někým zkušenost se svými vrstevníky kamarády. anebo to může být, že prostě ty informace jako takový ne nemají, tak je to spíš takový ten uměle vytvořený strach. Mm -hmm, jo. Jo. Zatímco myslím, že ty mladší, ty jsou takový akčnější. Mm -hmm. uh, jsou z, uh, navíc jako i ty mladší generace jsou dneska hodně zvyklí zajímat se okolo, ptát se, jít jakoby na dřeň. Mm -hmm. To my jsme generace, která byla vychovaná jinak, takže mm -hmm. úplně nejsme vždycky takhle zvyklí. Takže oni si ty informace poměrně často jako dohledají. Do A my třeba jako Ilko máme uzavřenou facebookovou skupinu, a to je třeba prostor, kdy usilujeme v podstatě o to, aby se nám tam ty lidi dostali ještě předtím, než jim ta stoma je vytvořena. Právě proto, aby si v sobě nevytvořili nějaký stigma a prostě takový ty strachy. Já neříkám, že je tom je výhra. Jo, jasný, nebudem si nalhávat, že samozřejmě určitá omezení to přináší a hrozně záleží na individualitě. Ono i může být samozřejmě hrát roli to, že u staršího stomika, který už bude třeba mít určitý fyzický dispozice, tak ta pomůcka nedrží tak ideálně, jako třeba u toho mladšího stomika, kdy prostě je štíhlej, má relativně hladkou pokožku a to. Takže i tyhle věci samozřejmě hrajou, hrajou roli. Takže asi, asi bych nechtěla jako generalizovat, že mladší to snáší líp, starší hůř, to si nemyslím, že je pravda. Je to hodně individuální, ale přece jen ty mladší si asi trošku víc umějí jakoby, ty informace dohledat. Jo. Jo, ale proto je třeba uh, i důležitý, máme vlastně členy ILKO, jsou regionální spolky stomiků a třeba ty starší lidé to právě využívají, že chodí takhle mezi sebe, aby vlastně si poradili a sdíleli ten svůj osud vlastně a je to, je to pro ně daleko schůdnější potom super, děkuju. No já, já si můžu, tak uh, já jsem si právě říkal, když jsme sem k vám přišli, asi to vidí diváci na videu, ti, kteří poslouchají, my jsme v prostorách Českého Ilka a vlastně za námi je řekl bych, stěna plná informací, to znamená různé brožury před námi na stole. Tady máme, máme Pexeso, brožury uh, pro děti, jejichž rodiče mají stomy, mám tady magazín, který pravidelně vychází, to znamená tady opravdu asi ta hlavní bariéra je ta, ta informační teda vlastně. Yeah. Uh... Snažíme se. Masivně, ale, masivně. <laughs> Jasný, ale jako není to úplně jednoduché dostat hmm. informace mezi lidi a vidíme to třeba, my chodíme poměrně často na akce pro veřejnost, jako je třeba putovní výstava Ligi proti rakovině, hmm. nebo Dny zdraví a to. A už jsem se setkala prostě s reakcí, že jo, vidějí Ilko, já dobrý den, víte, co je české Ilko, ne, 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 nikdy jste mě vlastně slyšeli, já to já říkám, a víte, co to je s je, ne, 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 ne. A říkám, a když vám řeknu vývod, jo, tak to vím, tak děkuji na skleranou. Mm -hmm. uh, jsou lidi, kteří takhle prostě reagují, oni vlastně jako nechtějí si tu informaci připustit, ale uh, nikdy nemůžeme vědět, ne, že se to může týkat nás, ale může se to týkat někoho v našem okolí. A věřte mi, že ten nedostatek těch informací v té hlavě způsobí takové věci, mm. že to tělo vlastně, uh, by bylo úplně v pohodě. Ale tím, jak ta hlava jede obráceně a nechápe to, tak to je pak průšvih. Takže mm. za mě. Za mě, můžou být lidi, kteří to vnímají trošku jinak, ale já tohle vnímám hodně silně, že prostě ty informace jsou fakt důležité a je potřeba to do těch lidí jakoby dostat. A, a podat jim takovou formou, aby to pro ně bylo jako zajímavé, aby si to chtěli přečíst, jo. Nikoho nebude bavit poslouchat strasti toho, jak jsem marodila. Ani mě to nebaví. Ale můžu lidem říct, co jsem udělala pro to, abych se z toho dostala a byla jsem v pohodě. A to si myslím, že je to důležitý a to je ta cesta. Jo, já tady ještě vám, to, protože mě tady o tom přemýšlím, jak jste o tom i mluvila, že vlastně my se tady nebavíme klasicky o pacientské organizaci ve smyslu, bavíme se o našem onemocnění. Ale mně přijde, že u vás je mnohem takový silnější prvek toho, jakoby toho praktična, že jo? protože už je to ten stomik a má ty pomůcky a jsou to ty různé sáčky, podložky a takhle, on se různě kombinuje, nalepuje, že to je vlastně takový hodně jako já bych to nějak nechci zlehčat, ale je to takový jako až skoro, tam má takový kutilský momenty, kdy vy vlastně jako se nebavíte o tom, jak kdo prodělal přesně, jak jste říkala svou chorobu, ale vy vlastně třeba jako poradit prakticky, jak to připevnit, jak to, jak to udělat, jak se o to starat. Že to je takový jako... No, uh... Aby jsme si jako trošku to jenom narovnali. Hlavní péče u stomika je v rukách stomických sester. Jo? Nevím, jak posluchači vědí, nevědí, ale stomické sestry jsou dneska obvykle chirurgické sestry nebo urologické sestry, které mají speciální školení, kurz a jsou takzvané stomické sestřičky, to znamená, vědí, jak o toho stomika pečovat. My v Českém Ilko nepečujeme o stomie. Uh, nevyjadřujeme se k pomůckám, protože to není naše kompetence. Aha. Ale uh, pokud někdo přijde a řekne: Hele, já používám tohle takhle, tak samozřejmě si ty informace předáváme. A potom i spousta těch stomických sestřiček, třeba naše ústecká stomická sestřička, říká: Já se od vás učím. Protože vy vždycky přijde se s nějakou vychytávkou, jak to jde udělat líp, mm -hmm. nebo jednodušejc, nebo s menší spotřebou spotře materiálu. Takže to, tohle ale je pravda, to, co říkáte, že uh, je to spíš takový to, jak s tou stomí fakt potom žít a jak se vrátit do normálního života. Jo? Uh, my třeba teď aktuálně bojujeme s malou členskou základnou, protože nám prostě členská základna, která kdysi, ty spolky zakládala stárné a mladí lidi prostě nechtějí takhle. Jako. A asi a tomu rozumím, prostě se to všechno vyvíjí. Ale přemýšlela jsem nedávno, proč to tak vlastně je. A došli jsme vlastně k tomu, že před 30 rokama, když někomu udělali stomii, tak velký problém s pomůckama. Už před tou revolucí se občas nějaký pomůcky ze západu k nám dostaly, ale velmi omezeně. Takže jak to dopadlo? Člověk většinou zůstal doma? Hmm. Neměl do čeho píchnout, měl jen malý důchod, dobře, a aby nějakým způsobem byl schopný fungovat, a to tak vlastně přemýšlel, co bude dělat. A v tu chvíli měl i čas věnovat se pacientské organizace a být členem. Mm -hmm. A český ILKO 30 let se o něco snaží, a jednou z těch hlavních je vrátit toho člověka do normálního života. Takže nám se teď stává to, že dřív, řekněme tomu, 10% stomiku vrátilo do práce, 90% zůstávalo doma, a ty měli čas. Mm -hmm. Ale my jsme dneska vlastně, jsme si podřízli věte sami pod yes, sebou. I to, i to <laughs> tak protože dobře. dneska je to vlastně obráceně. Není to samozřejmě jenom naše zásluha. Je to vývoj medicíny, chirurgických postupů, pomůcek, všeho. Jo, Prostě je to vývoj. Ale dneska jsme ve fázi, že se nám skoro 90% lidí v produktivní věku vrací do práce a 10 lidí jakoby zůstává doma, případně uh, starobní důchodci. No ale pak ty lidé, kteří se vrací do práce. Takže rodina, děti, vnoučata, práce. Oni nemají moc času se věnovat s tematice, někdy organizaci. Oni nechtějí být organizovaný v tom, protože při 30 rokama nebyly informace, nebyly pomůcky. Takže ty lidi měli tendenci založit si organizaci, přejít se, radit se, předávat si ty informace, materiály. Dneska odevřete internet, odevřete Facebook, nějaký materiály si tady od nás. Nepáte potřebu se scházet a předávat si ty informace osobně. Ale je potřeba si na rovinu říct, někdo musí ten web aktualizovat, někdo musí ten magazín mm -hmm. vydávat, musí do něj schánět ty materiály, upravovat to. Takže prostě ty lidi potřebujeme. Takže teď řešíme i nějakou, to jsem trošku odbočila, ale transformaci vlastně organizace, ale je to ten přirozený vývoj, jo? že někde jsme byli a teď jsme se vlastně dostali tím tam, kam jsme chtěli, a ono nám to svým způsobem škodí, ale je to o tom, že prostě. Hlavní jakoby náš cíl je fakt spokojený stomik. To znamená stomik, který může v klidu do práce, pokud je v produktivním věku, může fungovat s rodinou, na kole, jezdit na dovolený. A to, ale to je to, co říkám. Nebo to, co jste zmínil. Je to o té praktické, o tom návratu do toho života. Hmm. Na druhou stranu neříkám, že se nevěnujeme tomu jaký prevenci. Jo? Protože samozřejmě Naším cílem, řekněme, je i to, aby těch stomiků bylo co nejméně. A nebo když už teda, tak aby byly zanořitelné. to znamená, že to stomy se dala vrátit. A to je o tom, že se to nemocnění zachytí včas, nebo se vůbec neobjeví, anebo se zachytí včas. Takže i tomuhle se do určité míry věnujeme, ale velká část je zaměřená opravdu na to fungovat normálně, protože <koh> i do dneška jsou ještě prostě tabu o tom, co stomik může a nemůže dělat. Mm -hmm. A to je hezky, bychom se mohli dostat takovým těm nejčastějším tabu právě o stomy, protože i myslím si, že běžný člověk, který o tom třeba neslyšel, no to řekne se stomy řekne si, tyjo, tak když budu mít vývod, bude to pro mě omezení v tom mém běžném životě, nebudu moc třeba sportovat. S jakýma třeba nejčastějšíma takovýma názorama se setkáváte a hlavně jaká je ta realita. Vy už jste to trošku nastínila, že ono to zas, že teď ti lidé se vrací do toho běžného života, nemají tendence se někde scházet a radit se teda o, o stomy, ale jak to vůbec je? Z to tabu, jaký bývají nejčastější? Ale asi úplně nejčastější tabu je takový, jako že se s tomí nedá koupat. To je mm -hmm. úplně úplně jako markantní a to až tak daleko, že vlastně některé třeba lázeň, některá lázeňská zařízení nechtějí umožňovat stomikům uh, procedury, kde je vlastně uh, hydro procedury, mm -hmm. jako jakoby vodní, protože se bojí, že prostě stomik jako nemůže do vody. Mm -hmm. Takže to je to je asi úplně nejzásadnější a s čím třeba jsme se taky setkali, když udělali stomy kuchařovi. Tak zaměstnavatel vlastně nevěděl, jestli ho může pustit potom do provozu, jestli jako vlastně nestratil nárok na zdravotní průkaz a jestli může jako pracovat s těma potravinama. Takže jaká je realita? Já jsem v době, kdy mi vlastně s tomi udělali, tak to bylo nějakých 16 let, co už jsme předtím s kamarádkou jezdili na tábory k moři s dětma, takže to bylo, taky jsem se vyděsila, když mi pan doktor, a to bylo třeba to, co jsme se bavili, že lékaři taky úplně jako nejsou vždycky v obraze, tak mi pan doktor řekl, jediný, co nebudete moc se koupat. Zase jako vyděsila, že se nebudu moc koupat a kdo bude s těma dětma chodit do vody. Hmm. Není to pravda. Jasný je, že nějakou přípravu to chce, chce si to vyzkoušet v klidu, třeba ve vaně a to, ale normálně se dá do bazénu, do moře. Teď jsem byla s kamarádkou ve výřivce, úplně v pohodě. Takže jenom se nebá zjistit si, podívat se. My máme spoustu informací i na webu, zeptat se. Hodně to funguje právě v té uzavřené facebookové skupině, kde prostě lidi, obzvláště noví, se zeptají, hele, chtěl bych tam a tam a to. A spousta lidí mu tam poradí, jak to řeší, co mu funguje, nefunguje. Takže plavání, koupání, a přitom plavání je poměrně jako vhodný sport, obzvlášť po operacích břicha, tak, protože je to takový to uvolněný, není to silový nic, takže super. A my jsme vlastně i díky, nebo kvůli těm lázním vlastně, nebo ne kvůli lázním, ale kvůli koupání, tak jsme dělali i, pořád na něm jako děláme projekt Plaveme, a oslovovali, oslovovali jsme třeba bazény v celé České republice. Nakonec se nám podařilo vlastně i přes asociaci saun a bazénů, což jsme ani netušili, že to už to víme. Tak se nám vlastně nás pozvali na jejich valnou hromadu, takže se jim i těm provozovatelům těch bazénů vlastně vysvětlilo, jak stomické pomůcky fungují. A že se fakt nemusí bát ty lidi do toho bazénu pustit, jo? protože jsme měli i odezvy, že prostě když někdo hele, já třeba sama taky, když bych, když se jdu koupat, tak mám celodíl celkový plavky nebo prostě ten sáček není vidět. Hmm. Ale mladší třeba to mají tak, že ho mají volně vidět, jako jo, v zahraničí tak. je to běžný, u nás hmm. prostě bohužel, ne. Takže někdy zareagovala i i vlastně ty zaměstnanci těch bazénů, že toho člověka chtěli vyhodit, protože se báli, zase se báli reakce těch lidí a nevěděli. Takže hmm. jsme se snažili vysvětlovat, nebo vysvětlujeme pořád. Ale je jasný, jsme v Čechách a tady někdy to nahlížení na odlišný lidi je jiný. Hmm. Takže jsme udělali takové, řekněme, nepsané memorandum, nepsaný úzis, že budeme nabádat stomik, ať zbytečně sáček jako při takových aktivitách neukazují. Protože prostě ne veškerá veřejnost je schopná to pobrat, protože to si budou malo nalhávat. Jo? Když budou děti v bazéně a některé nepůjdou na malou, hmm. na záchod, to ten stomik je vlastně čistější v tom bazéně. Jasně, jasně, jasně. Jo? Ale jo. prostě veřejnost to ne vždycky takhle vnímá. Takže to je třeba tohleto koupání, a co se týká třeba toho kuchaře, tak jsme potom vlastně argumentovali a odargumentovali nakonec přes hygienickou stanici. Jsou zdravotní sestřičky, které jsou stomičky a normálně fungují. Takže tam v podstatě asi není, ale jsou běžné věci, které děláme úplně běžně. Jízda na kole, turistika, lyžování, není to problém. Honím na houby, vyměním si dneska sáček i v lese. Je to o nějaké zručnosti. Já si spíš myslím, že hodně je to o tom, jak člověk chce nebo nechce, protože kdo chce, hledá způsob, kdo nehledá důvod. A funguje to ve spoustě věcí, funguje to i u, tom, u těch aktivit s tou stomí. Je to o tom nebát se a vyzkoušet to. No, takže plavání. V pohodě, vlastně všechno v pohodě. Vy jste vlastně, tady jste se snažila teďka si trošku vzpomenout, co by vlastně nešlo a vlastně všechno jde. Hele, minulý uh, minulé mě se mě Nechle. ptala Stomická setřička, že řešili vlastně uh, potápění. Prostě chtěl stomik jo, do hloubkového potápění, jestli bude držet, stomik, pitlik nebude. Ve finále to pak vyzkoušel a říkal, super, protože jak měl neopren, tak ještě v té hloubce, vlastně Já, jak se to na něj to spíš. přilepí, tak mu to přitlačilo. Hmm. Je, je jasný, že když chce jít člověk do takových třeba extrémů, tak je lepší s tím počítat ve smyslu výběru jídelníčku předtím. Aby to. St Vychytaci, kdy se samozřejmě vyprazňuje, je rozdíl u stomika, u ilostomika, u kolostomika, jo? u těch ilostomiků samozřejmě tím, že odchází obsah z tenkého střeva, který je nezahuštěný. Jsou to velký objemy, takže samozřejmě je to taky komplikovanější. Jo, Není stomik jako stomik. Jo, jo. Takže je potřeba na to jakoby se připravit. Jo? Není to o tom, že teď si chci skočit parákem a teď jdu a skočím. Je to jako u každého jiného, akorát, že se připravujete fyzicky, ale samozřejmě se musíte připravit i jakoby po té zdravotní stránce. Musí na to člověk trošku myslet. No, hmm. Ale je to zase o tom, že to člověka dokope trošku myslet i sám na sebe, nejenom na ty výkony. Takže je to o přípravě, ale v podstatě já jsem asi fakt nepřišla na něco, co co úplně nejde. E, jasný, musí být člověk trošku opatrnější s takovými těma silovými sportama. Mm -hmm. jo? E, hele jsou kluci, který spírají, dělají, ale je to to už samozřejmě chce nějakou zkušenost, chce to mít vyzkoušený, poradit se. Je to i o tom, že asi to jsou většinou kluci, kteří to dělali už před tím vytvořením testom je, nebo i holky, já teď nechci selektovat. A Uh, takže s tím mají zkušenost a teď si to přizpůsobují uh, sobě. Tam je totiž problém, protože při, vlastně když se ta stomie vytvoří, tak se musí přerušit břišní sval, který vlastně nese ten trup, má spoustu jiných souvislostí víceméně skoro s celým tělem. A v tu chvíli, když vlastně to břicho začnete namáhat a ten sval nedrží, protože je přerušený v místě té stomie, tak je tam poměrně velký uh, riziko vzniku parastování kýly. Mm. A to je u těch spilových sportů jakoby problém. Že? Hmm. Jasný je, že si musíme trošku dávat břích, pozor na břicho třeba při nějakých kontaktních sportech, jo? nějaký kickbox a tohle. Věřím hmm. tomu, že jsou stomici, kteří tohle dělají, ale samozřejmě nějakým způsobem se chránějí a je potřeba na to myslet. Ale neznamená to, že to nejde. Jo? Je to spíš o té přípravě. Jsou stomici, kteří běhají ultramaratony. Hmm. Jo? Běhají takový ty máme kamarády, vlastně, kteří s námi spolupracují z Liberce běhají ultra, ty takovýho toho mm -hmm. to jsou taky takovýhle ty, fakt jsou to náročné věci a jde to, ale musí na to člověk se prostě připravit. Mm -hmm. Rozumím. No ve výsledku mě právě napadlo, jestli třeba řeknete u bojových sportů nebo tak to nejde vůbec, nebo tak, ale očividně teda člověk musí být připravený a asi se dostáváme k tomu, že je to je taková klasická otázka, každýho se na to ptá, jak je důležitý ten psychologický mindset toho člověka, když se do toho dostává a třeba i z vaší zkušenosti, když vidíte ty rozdíl mezi těmi lidmi. Vy jste to víceméně říkala, kdo chce, najde si cestu, kdo nechce, tak si najde ten důvod. A možná i to očekávání předtím, než ten člověk má, když zjistí, že třeba by mohl řešit ten svůj problém s tomí, tak jak se na to poprvé tváří, a pak, když si zjistí ty informace, jestli je to i pro ně trošku třeba uvolňující nebo že to není tak hrozný, jak se na první pohled zdá? Uh, já si myslím, že to tak je, ale nechci to úplně paušalizovat a mluvit za, za hromadně, za to, ale můj názor nebo můj pohled, jako vím třeba, že uh, kronaři nebo lidi s ucerosm, kolitídou, kteří vědí, že prostě mají problém a vědí, že ten problém se dost často řeší třeba stomí, tak si v podstatě spoustu informací zjišťou v průběžně už dávno, dávno před tím, než třeba jim ta stomie pak má být vytvořena. Mimochodem třeba u kronařů může být stomie opravdu úlevovým řešením, protože situace, kdy 20x, 30x za den jdete na velkou katastrofa. Jo, holky pak chodili a říkali, spousta kronařů to tak má, který byli v akutním fázi toho nemocní. Ono má že jo, fáze různý, takže když jsou potom v té akutní fázi, on říká, nechápu, proč mi tu stomy neudělali dřív, třeba už před těma pěti rokama, protože mě se výrazně ulevilo. Jo, takže, takže, tyhle lidi většinou už jako tuší a vědí. Problém může být vlastně u lidí, kteří, u kterých eh, buď tu stomy vyšou, že oni ani nevědí dopředu, to jsou třeba ty úrazové stavy nebo komplikace při operacích. Tak věřím tomu, že tam je potom ten problém s tou psychikou velký. A i u těch onkologických, je to přesně to, co jsem říkala na začátku. my se Ideální je, když se vlastně ten pacient, jako třeba k nám nebo k nějakému dobrovolníkovi našemu, dostane ještě předtím, než tu z mu udělají. Aby si vlastně už nevytvořil ten blok, protože. Pak se stane to, co se stalo mně, že já jsem si ten blok jako vytvořila a mě to vlastně trvalo, skoro týden jsem si fakt odžila takový, ty nejsem depresivní člověk, spíš bych řekla, že jsem pozitivní, ale já jsem se fakt propadla jako do depresí, kdy jsem prostě vůbec netušila, jak budu žít. Aha. A vlastně skončilo to v okamžiku, kdy za mnou přišla stomická sestřička a začala mi ukazovat, co jak funguje, co jde, nejde a tak dále. Jo. Takže, hele, neříkám, že to tak má každý, ale myslím si, že ty informace relevantní a aktuální informace jsou důležitý pro to, aby si to člověk v té hlavě správně nastavil. Mm -hmm. Aby to nebyl takový mm. strašák. Někdy. Mm -hmm. Mm -hmm. Hele, co si budeme nalhávat? Když se vrátíme do stomie, kdy jí měla mojí babička, tak to byl opravdu velký problém. Jo. jo, ten člověk byl cítit, bylo to nekomfortní de facto do společnosti. Ty lidi pak i nejedli, protože se báli, že se budou vyprazňovat. A ve spoustě lidí to do dneška jako někde je. Jo? A nesou si to poselství z minula někde. A pokud se nesetkají s nějakým bod z nás, z, z nových stomiků nebo prostě s aktivním stomikem, který je to jakoby z toho vyvede, tak si v tomhle tom žijou. A protože je to tak vošklivý, protože si to tak pamatujou, tak o tom vlastně nechtějí, sami si ty informace nevyhledají a žijou si v tom jakoby dál. Pardon. Takže to si myslím, že je ten problém, že se jako zavřou v té své bublině v tý, hmm. a pak pak když náhodou, nedej bože, k tomu problému dojde, tak vlastně se do něj dostanou do té fáze, že prostě opravdu si tam vytvoří ten blok a mají ohromný strach a ten samozřejmě vede potom k dalším potížím. Mm -hmm. vlastně jako dá se říct, že to nejhorší na stomy je ta milná představa, kterou si ten člověk o ní může jako vlastně No, jako vytvořit. není to úplně to nejhorší, jasně, že ne, <laughs> ale, ale, je to velký, velký gro. Hele, samozřejmě záleží i na tom, jak se ten člověk hojí. Jo. Jinak se bude hojit, jsem říká, 30 letá mladá holka a jinak 60, 70 letá babička, která má třeba už další ještě přidružený onemocnění. Jo, to samozřejmě pro tyto lidi je to potom velká zátěž. Jo, protože samozřejmě řeší víc věcí najednou. Ale jako s tom je jako taková, až takový problém jako není. Jo, je to omezení, uh, chce to nějakou péči, ale v okamžiku, kdy je ta stomie dobře provedená, na správném místě. A ten stomik má dobře nastavenou péči. To znamená, má stomickou sestru nebo někoho, s kým se poradí, a má kvalitní pomůcky, který mu vyhovujou. Jo, to je taky důležitý, protože každý jsme jiný, takže je potřeba, aby si v tom sortimentu člověk našel to, co mu sedí, tak pak ta stomie opravdu není zásadní problém. Mm -hmm. Děkujeme za velice obsáhlé info tady k tomuto. Optimistický optimistické. A optimistické. Já, to to my jsme rádi, když je to optimistické. Naposledy to s panem tak. Veselkou jsme to z něho, ten optimismus, no, Ale Tady je to naopak úplně. Tady no. je to naopak, to jsme moc rádi. A možná bychom se teďka mohli lehce přesunout z toho tématu stomie k vaší práci. Možná, co vy děláte, jaký je, jaká je vaše náplň vy jste zmínila, že taky jste st Stomik, Si to říkám správně? Říkáte to správně, ono řekněme, jako jich 90, možná 95 členů českého Jilko jsou Stomici, mm -hmm. takže děláme si to pro sebe. Mm -hmm. A... Myslím si, že to tak má být. prostě člověk se musí za svoje práva prát a musí se takhle za ně prát prostě i ten nemocný, i když já, jak říkám, vzhledem k tomu, že fakt to není nemoc, tak se nepovažuji za nemocnýho, jo? ani za pacienta vlastně dneska. A já prostě jsem stomik. Takže mám nějaký omezení nebo to, ale teď jsem ztratila nic, samozřejmě. No, jaký je váš běžný <laughs> pracovní den? Uh, můj pracovní den. Uh, ano, ano. Uh. Co, co vlastně děláte? Jestli co teda... děláte, no. Tak, uh, ale teď se dostaneme k tomu, co dělám do no, jasně. <laughs> tohle, tohle děláte se tak taky do Podělí až čtvrtek pracuji na zdravotnické záchranné službě v hmm. Ústí nad Labem a v pátek a po večerech se snažím věnovat Ilkom. <laughs> Takže je to trošku náročné. Hmm. Uh, hele, uh, snažíme se, jak už jsem naznačila, děláme, uh, administrujeme web, Věnujeme se sociálním sítím a teď trošku měníme, řekněme, i strategii. Takže jsme se teď pomalu se dostáváme, nebo rádi bychom se dostali. Myšlenka je ta, že taky ty setkávání necháme vlastně na těch regionálních spolcích a Ilko se bude věnovat opravdu takovým těm nadstavu věcem, jako je web, sociální sítě, legislativa. Mhm. Asi tušíte, že nebo možná diváci a posluchači neví, tak existuje tzv. pacientská rada ministra zdravotnictví České republiky a to jsou vlastně zástupci pacientských organizací a jedním z nich je naše kolegyně paní inženýrka Marie Ředinová, a princip té pacientské rady je v tom, že je to poradní orgán ministra. To znamená, když potřebuje minister v nějakém, nebo ministerstvo obecně, nejenom pan minister, potřebuje poradit vlastně v nějaké oblasti z pohledu toho pacienta, tak má tu možnost. A kromě toho dostává vlastně pacientská rada k připomínkování legislativní normy, které se týkají různých diagnóz různých pacientů. A to je třeba za nás hodně důležitý moment, což dřív nebylo, protože samozřejmě my jako Stomici jsme na zdravotním systému hodně závislí a stojíme ho pár peněz, to zase ne, že ne. Musím říct, že v České republice máme poměrně dobře nastavený systém pro fungování, a myslím si nejenom Stomiků. Spousta lidí má tendenci jako nadávat, tak my Češi rádi nadáváme, to víme. Ale je potřeba čas od času se zastavit, otočit se, rozhlídnout se, podívat se taky k sousedům třeba a zjistit, že na tom zase tak špatně nejsme a že není důvod jako nadávat. A občas je taky potřeba odevřít si ten účet v té zdravotní pojišťovně a podívat se, kolik tu pojišťovnu stojím. To taky stojí za to, když pak nadáváme na to, jako, jak se zdražuje pojistný a tohle se zdržuje tak. Ale abych se vrátila k té legislativě, tak důležité je vlastně hlídat tu legislativu, aby se nám právě nestalo, protože pokud se ten stomik opravdu má vrátit do té práce a má fungovat optimisticky, šťastně, aktivně, tak ty dostupné stomický kvalitní pomůcky jsou bezpodmínečně nutný. Bez toho prostě to nejde. A takže to je pro nás hodně důležitý, takže to je jeden z našich jako hodně za mě důležitých. On je to teď takový téma, který moc nekomunikujeme, protože jako není úplně co, ale je strašně důležitý. Hmm. A, a je to takový jako neviditelný, jo? protože to je na pozadí se někde děje. Ty lidi o tom moc nevědí, ale my v tu chvíli nehájíme práva a zájmy jenom těch, já nevím, 600 našich členů. My v tu chvíli hájíme práva všech stomiků v celé této republice, jo. Takže to je důležité, aby se ty lidi uvědomili. A my budeme rádi, když nás do budoucna podpoří třeba i morálně nějakou formou členství, protože prostě je potřeba mít kompetence a zázemí. Takže to je další, co třeba děláme. A docela teď nevím, jestli jste zaregistrovali, my jsme třeba teď poslední dva roky měli velký projekt z norských fondů financovaný. Kampaň a, je to jen detail. Jo, v tom mě nás nezastaví, je to jen detail, ale to samozřejmě nebyla jenom ta kampaň jako taková, ale těch aktivit bylo neskutečné množství, ten grant byl skoro za 3,5 milionů. Když jsme to pak počítali, tak jsme ho vlastně zadministrovali v jedna a půl plného pracovního úvazku. Jako jeho. Mm -hmm. Tak samozřejmě mraky dobrovolnických hodin, bez kterých by to nešlo. Ale podařilo se nám jako spousta úžasných věcí. Podařilo se nám třeba realizovat deset, myslím, že deset výstav Pytlíkár, nevím, jestli jste slyšeli Pytlíkár, a jste si možná všimli. Jo, já, jsem, já jsem koukal tady, jsem říkal, takové krásné obrázky, a pak mě došlo, že. Pytlíky jsou jo, normálně stomické sáčky, vymyslela to kolegyně Jitka Svobodová, která teda nás bohužel loni opustila, hm. a opustila natrvalo. Ale ta myšlenka je prostě vzít tu stomickou pomůcku a ukázat jí lidem, jak funguje. Jo. A teď samozřejmě, když si představíte, co v té pomůcce normálně bejvá, tak pro ty lidi to není jako lákavý. Uh -huh. Ale když ji pomalujete nebo nějak výtvarně zpracujete, udělali jsme z ní výstavu a objíždíme s ní republiku. Uh -huh. A nejenom teda republiku, byli jsme třeba loni i v Norském Oslo. protože uh -huh. Český Ilko není jediná organizace stomiků na světě, je jediná v České republice, ale podobné organizace vlastně fungují i v jiných státech. Já jsme třeba členem Evropské asociace i Světové asociace stomiků. Pravidelně se scházíme, předáváme si informace a my třeba teď v rámci toho projektu vznikla brožura Máma, táta má stomy, můžu, Určitě ne, můžete, já vám mít podám, jistě, jste, jste taková... našla, oni jdou na dračku, takže jste měla tady trošku problém, e, máte ještě jo, nějaký jo, výtisk, že jo? Teď budeme dotiskávat, protože opravdu nám chybí, takže je to takhle brůžura, která je vlastně jako zrcadlová, A z jedné strany je šest příběhů táta syn, z druhé strany je šest příběhů máma dcera a má to ilustrace, je to barevný, je to proto, aby se to líbilo hlavně dětem. Uh -huh. a, a ta brožura vlastně slouží k tomu, když se stane, že rodič nebo prarodič bude mít nebo má stomii, tak obzvlášť třeba po té operaci je potřeba být trošku opatrnější na sebe. Některé věci člověk nemůže, nemůžete zvedat dítě najednou nad hlavu, protože něco váží a teď to dítě to ale nevnímá, ono neví, proč to dělat, nemůžete dělat najednou. Takže my jsme vlastně pozbírali zkušenosti od stomíků v naší republice, vytipovali jsme ty nejčastější, nebo třeba i neobvyklý. Uh -huh. Vlastně jsme je dali autorce našich příběhů Martině Urbanové, ona nám je sepsala, udělala nám krásné příběhy. Paní Jarošová nám k tomu udělala krásné ilustrace, udělali jsme z toho vlastně barevnou brožuru, vydali jsme jich 200, už je nemáme skoro, takže teď je budeme dotiskávat. Nicméně, jsem chtěla říct, že třeba v rámci teď té mezinárodní spolupráce jsme připravili anglickou-německou mutaci. A chceme je nabídnout partnerům z Německa a anglicky mluvících zemí, protože příští rok v Bergenu bude další kongres Evropské asociace. Takže tam chceme s tímhle s tím přijet a nabídnout jim vlastně i výstavu kart, že by se zapojili, aby jsme trošku to rozhejbali zase a pustili tu naši myšlenku třeba dál. No, vy jste to teď řekla poměrně hodně, co se týče těch aktivit. Vy jste říkal, že teda v pátek a o víkendech se věnujete. V pátek a večer. A po večer. večer jak to stíháte, se... když jste toho tolik řekla, co děláte? No, Kde nedě... berete tu energii? Hele, dělám to sama. To je, mm -hmm. to je alfa omega. Já, to byl vlastně můj jakoby první cíl, když jsem převzala předsednictví Ilko tak bylo vybudovat si tým poměrně mladých lidí, mm -hmm. což se mi daří. Samozřejmě, ne vždycky je to ideál, je to jako v každém jiném kolektivu, takže jednou si dole, jednou nahoře, to tak mm -hmm. prostě je. A takže nedělám to zdaleka sama. Já, řekněme, dneska už tak jako diriguju. <laughs> A byla jsem kdysi na nějakém semináři, webináři školení, kde bylo řečeno, že nejlepší šéf je ten, který, když není, tak si nikdo nevšimne, že tam není. Tak to se, k tomu já se chci jo, dopracovat. Jo, jo. Jasně. Ale víkendy se snažím si nechávat pro sebe, protože někde člověk potřebuje ventil. Mm. A co třeba já miluju a čím se nabíjím, tak je turistika. Mm -hmm. a pořídila jsem si před... Uh, rokem a něco čtyřnohý psí miminko, takže dneska už za chvíli dva roky německý ovčáka. Je to už teda asi náš šestý pes od mého dětství. Vždycky to byl německý ovčák a poslední dobou mám pocit, že to úplně jako nedávám, že jsem si ji hrozně rozmazlila, protože jak jsem starší a starší, tak se o jako víc a víc bojím. Je to stejný jako s maminkama, když mm -hmm. už mají děti v pokročilém nebo vyšším věku. A ta malá Můra to strašně zneužívá, ale mě to baví. Jako s ní to je prostě, hmm. je to láska. A snažím se prostě takhle občas vypadnout, když to ne. Nic, hmm. nic jiného, asi lepšího nemám. Hele, dokud člověk dělá ty práce, kdy vidíte, jako, že jdete na nějaké setkání, setkáváte se s těma lidma, ty lidi vám řeknou, jak jste jim pomohl, co bylo hmm. fajn, tak, je to, tak vás nabíjejí tyhle věci. V okamžiku, kdy pak už se dostanete jako do toho vedení, tak, tak je to jako náročnější najít to, co dobíjí ty baterky, mm -hmm. protože vlastně jako nejste v tom. Uh přím kontaktu s těma lidma. Vlastně to máte jako zprostředkovaně, jo? ale pak jsou takové věci, které vám udělají radost, jako když dostanete třeba ocenění neziskovka roku mm -hmm. jako organizace. A nebo uh, právě od Světové asociace jsme vlastně dostali světovou cenu stomiků za naší anketu Moje stomická sestra, kdy se snažíme oceňovat stomický sestřičky. A to jsou takové momenty, které vás jako nabijou. Mm -hmm. A nebo když třeba přišla loni česká televize a vlastně nám vyhověla naší žádosti na charitativní vysílání těch našich spotů, ty paně a nás nezastaví, s Svandou Hybnerovou. Uh -huh. Tak to jsou takový momenty, které vás jako nakopnou. Uh -huh. Ale jinak někdy berete i, i z, ze sutera, <laughs> jo, jo, jo. Obzvlášť pak hele, takovýhle ty projektový aktivity. Já jsem nikdy s tím neměla zkušenost. A vlastně, když jsme do toho projektu šli, tak jsem oslovila v ústí kolegu z, ze spolku, uh -huh. že teda nám bude dělat projekťáka. Po roce řekl, že prostě už to dělat nechce, takže mi to spadlo na do klína to vás teda upozorňuju, jako vyučtovávat granty a takovýhle věci, jo. Do toho realizovat ty aktivity, teď si navymýšlíte webináře a ty lidi tam praktně přijdou nebo naslibujou, v podstatě přihlásej se a pak se nepřihlásej. Taky je to demotivující trošku, no, ale musíte člověk překonat, no. Když když, chce, když je ještě síla, no. Když, hele, taky, taky asi asi kolegyně některý už řešili takový ten syndrom vyhoření, protože u těch dobrovolníků a u těch lidí v tom nezisku to může jako být, protože někdy máte pocit, že ocenění jako finanční je minimální, ne vůbec žádný. Mm. Takže jediný, co jako zbývá, tak je tahle ta motivace. A někdy prostě není, protože není moc lidí, kteří chtějí být nebo jsou ochotní dát kus svého času, energie, nápadů, jasně, jasně. něčemu takovému. Mm -hmm. Mm -hmm. Já bych možná v tomto ohledu ještě spomenu na paní inženýrku Ředinovou, teda se kterou já se setkávám na různých jednáních, třeba na ministerstvu a tak, že mi přijde, že jako jedna z takových těch potenciálně demotivujících a člověka vypalujících nebo já jak tomu vyhoření dospět situací může být někdy to setkání s těmi úřady a tady s tím hmm. byt samozřejmě hmm. Hmm. Uh, myslím ale Maruška je bůdozer, se nedá <laughs> takže já bych ji chtěl pozdravit takhle <laughs> protože pro ty jednání opravdu někdy jsou někdy jsou únavný, dlouhý a ne úplně vždycky i konstruktivní, takže hmm umím si představit, že člověk by radši prostě pomáhal konkrétním lidem v terénu, než než absolvoval nějaký schůzky na úřadech, že jo, takže. No, to je totiž to, ale někdo to udělá, musí. někdo, to musí udělat, někdo dělat, prostě měsně. musí říct, hele, jsme tady a potřebujeme tohle a tohle. Jo, to je to samé s tou organizací, že jo, jako, je hezký se scházet, je super, ale fakt někdo jako zatím musí stát a někdo musí říct: Je potřeba teď udělat tohle, tohle, jo, schánět peníze. Ať chcete nebo nechcete, e, i když nebudeme mít mzdy, nebudeme vyplácet dobrovolníkům nic, tak ale na provoz nějaký peníze potřebujeme. Potřebujeme materiály jenom, i když chceme vytisknout ty materiály. Hmm. jo. potřebujete se o sobě dát vědět, webové stránky, všechno to stojí něco. Něco hmm. to stojí, takže pff, někdy je to fakt náročný, Ale <laughs> hele, když nás nezastavila Stomie tak nás nezastaví <laughs> ani tohle. To je super. Tak to je možná takové krásné zakončení dnešního já, já, podcastu. Já jsem, já, jsem, já jsem úplně nadšený, protože kdo si mi pouštěl minulou epizodu s profesorem Veselkou, který teda je samozřejmě vynikající vypravič a všechno, ale, ale toho pozitivna Toho jsme, to jsme to jsme ládovali To, ladovali to teda. jsme hodně hodně do hloubky museli kopat a tohle je úplně úplně opačný, takže snad to posluchači já, já zase jenom aby vyvážíme. to nevypadalo, že jako jít se to je jako jenom happy a jak dva grepy. Krep, to samozřejmě vždycky není. Jasný. I mě čas od času chytí břicho, protože prostě ty střeva jsou naskládaný jinak, než je fyziologický. Mm -hmm. I mně občas není dobře. Je to normální, ale je to o té hlavě, právě o tom, jak si to mm -hmm. člověk nastaví. Dobrý, tak teď to přežiju. Teď vím, že budete, já nevím, hodinu, půl hodiny, dvě hodiny, nebo možná celý den bude stát zaprt a zítra to zase bude cajk. To je skvělé. Mm -hmm. Super. No. My vám moc děkujeme za krásný rozhovor, pozitivní rozhovor. Přejeme vám, přejeme vám, ať se vám daří ve vaší práci i v osobním životě, ať všechno je vždycky zalité tím sluncem, jak říkáte, maximálně, co to jde. A ještě jednou moc děkujeme a mějte se krásně. Já děkuji za pozvání, respektive za to, že jste přijeli k nám. A dělejte to, co děláte, protože je to fajn a je hezký, když zase i takhle podpoříte Neziskový organizace, anebo někoho, kdo se prostě něčemu věnuje, co má smysl. Hm. Děkuji se krásně hezký leto.